Mocná a krutá vládkyně, jediná žena v roli císaře v čínské 2000 let trvající imperiální historii, se jmenovala Wu Zetian. Ale také panovnice. V té době mohla žena dělat vše, co dělal muž. Která podporovala náboženství. Wu pochopila, že zastáním se buddhismu si získá obyvatelstvo. A co může být lepší, než stavět nové chrámy a pagody. A rozvíjela vzdělanost. Ďábelská císařovna. Ve středu ve 21.30 na CS History.